Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 1. září 2020. Já vám přeji příjemný poslech a na začátek jsem připravila článek, který vyšel na Parlamentních listech včera večer a jehož obsah je opravdu závažný. Titulek článku zní: Nakonec budou děti udávat rodiče, že nenosí roušky. Senátor Žaloudík má velké obavy a nepěkné informace z oboru o Primulovi a jeho chybějící prověrce. Nejen o koronaviru se diskutovalo na besedě v Klatovech. Pozor na vakcíny, už dávno nejsou, co bývaly. Nejdůležitější je imunita člověka, která je chytřejší než lidský mozek a která nás může ochránit úplně především. Veškerá dezinfekce je k ničemu, ba naopak, jen škodí člověku i přírodě. Viděli jste někdy skutečného nemocného na COVID? O tom diskutovala s necelou stovkou oficiálně přítomných lidí vesměs středního věku primářka, klatovská rodačka, specialistka na prevenci nádorů prsu, MUDr. Mirka Skovajsová, PhD, a senátor za ČSSD, profesor MUDr. Jan Žaloudík, CSC, místopředseda zdravotního výboru Senátu, děkan Lékařské fakulty Masarykovy univerzity v Brně, významný člen vedení onkologického ústavu v Brně. Skovajsová si hned na začátku oddechla. Je pěkné, že vás přišlo 97. Lidé z publika za smíchu sálu se odhalili. My jsme přišli později, tudíž pravděpodobně nebyli zachyceni v prezenční listině, protože od stovky přítomných by museli mít všichni protagonisté i účastníci roušky. Senátor Žaloudík uklidnil za úsměvů mnoha přítomných auditorium. Já myslím, že je vás stále 98. Podtitulek: Čísla a zase čísla. První dotaz měl místopředseda Klatov, jehož bratr, aktivní ve spolku Bartolomeus, zorganizoval toto setkání. My jako město jsme počítali s tím, že dostaneme od ministerstva financí 350 až 355 milionů korun a nyní jsme v situaci, že očekáváme 290 milionů korun. Nelíbí se nám, že ta stopka byla příliš velká a ne vždy jsou věci promyšlené. Doufáme, že to pomine. Vždycky při akcích vás spočítáme a zjistíme, že je vás 98, konstatoval za smíchu a potlesku přítomných. Žaloudík poté uvedl, nemá se sahat na školy. Ono se říká online výuka, ale víme, jak to ve skutečnosti vypadá. Ke školní docházce glosoval. Není možné, aby si žáci 16krát za den sundávali a nandávali roušky, třeba když se jdou vyčůrat. Děti jsou naivní, nevědí, všemu věří, budou kontrolovat maminky, babičky, tatínky, dědečky, jak to, že nemají roušky. Byli tady polpotovci, maoisté, stachanovci, uvedl senátor varovně. Podtitulek: Pozitivně negativní a negativně pozitivní. Další dotaz místostarosty byl na rozdíl mezi nemocným a zdravým člověkem. Profesor Žaloudík mimo jiné odpověděl: Sešli jsme se tu, protože jsme všichni pozitivní, pozitivně ladění. Absurdita je, že když je někdo pozitivní a není nemocný, tak je vlastně negativní. Když je někdo nemocný, chrchlá a má teploty a vy ho otestujete a bude negativní, tak je to vlastně pozitivní zjištění. Pozitivní může být samozřejmě člověk s protilátkami. Pozitivní může být na nějakého mikroba a imunita jej drží při životě. Nikdo netestuje imunitu, jestli je máme. Jestliže má někdo nějakou dysfunkci imunitního systému, tak se tím nikdo nezabývá. Při testování tam může být už mrtvá část toho viru nebo vir,
který je nefunkční, nějakým způsobem poškozen, ale budete pozitivní. Ale jen do 10% budete mít těžké příznaky, když virus skutečně budete mít, třeba zápal plic nebo pneumonii. Smrtnost je na zápal plic daleko těžší. Já jsem se nechal testovat nejen na ten COVID, ale mám i dalších 19 mikrobů, 16 virů a 4 bakterie, uvedl žaludík pyšně a pochválil se. To jde? Jde o kvantitu. Když má člověk infekci, tak je běžné, že má 10 na pátou, 10 na šestou, 10 na sedmou, to už je horší. Když jsme nakoupili za 5 miliard ochranné prostředky a testy z Číny, které budou někdy expirovat, tak vám jistě otlučou o hlavu, když projdou. Když jste v testu pozitivní, tak je to fakt dobře. Je třeba si vyjasnit spoustu věcí, které jsou třeba si vyjasnit, uvedl profesor. Podtitulek: Šachista Prymula bez bezpečnostní prověrky. Pan profesor Prymula, to je vážený člověk, náměstek ministra. Předtím jej vyhodili z Hradce Králové, pak byl náměstkem ministra, ale pak odešel, protože nedostal bezpečnostní prověrku. To my jako ředitelé velkých nemocnic máme. Pan profesor Prymula říkal, že neví proč, shodou okolností pracuje pro distribuční firmy jako pan docent Maďar Jakbismet, konstatoval žaludík. Proč testujeme pozitivitu zdravých lidí? Kdo se necítí, ať si roušku nosí, ale to není jen o koronaviru. Proč jsme je nenosili před rokem? Byly tu velké epidemie prasečí chřipky. Muslimské ženy mají také zahalenou celou hlavu, nejen ústa. A kdo ji tam nemá, taky někam nesmí. Prostě negativní je pozitivní, prohlásil senátor. Podtitulek: Jsme jistější? Dotaz dalšího přítomného směřoval na ohrožené soukromí. Žaludík na to. Já jsem se také ptal, když máme ty greeny, jak je zajištěna obrana státu, kdyby byl ten pilot pozitivní. Informace jsou samozřejmě zajímavé zbraně. My nejsme apoštolové vědění, ale třeba biologické oddělení Všeobecné fakultní nemocnice, co říkali, to se moc nehodilo. Soňa Peková studovala v Americe, s přehledem to vysvětlovala z biologického hlediska, moc se to nehodí. Další člověk, paní viroložka z Moravskoslezského kraje, se konečně osmělila, proč tam dělají bububu a jak je to s testováním. Profesor Černý, který byl zodpovědný za intenzivní péči, hovořil o 3% pacientů, 97% nic nebylo. Pak ze své lékařské praxe profesor konstatoval, my jsme blokovali minimálně 2000 míst v nemocnici, 50 personálu. Zažil jsem to, museli jsme střídat s polovičním počtem lidí. Pár dnů to šlo, bylo to takové cvičení, ale dlouho to nejde. A děti, co s nimi? 5 týdnů jsme si to užívali. K ostatním onemocněním pak uvedl, byla chřipková epidemie, děti byly nemocné, známe to. Co ostatní virózy? Vrátíme se k jejich pravidelnému reportu? Tady je to tak, zajistěte mi reklamu a nesklamu, říká virus. Komentoval situaci za smíchu přítomných žaludík. Jedna naše velká televize, to bylo denní strašení lidí, stoupala jim sledovanost. Podtitulek: Kazi světi. Skovajsová jej doplnila. Kazíme morálku dětem. Co se děje se seniory? Sestry starající se o ně hovoří o tom, že babičky a dědečkové pláčí, že raději chtějí zemřít na covid, ale že chtějí vidět svoji rodinu. Když je nebudou navštěvovat, tak jejich život, že nemá smysl. Slyšela jsem od porodních asistentek, že dávali ženám roušky. To považuji za naprosté selhání medicíny. Odnášeli děti od matek a nejdříve zjišťovali, jestli nejsou pozitivní. To bylo jako v 50. letech, že se odnášely děti od prsu.
Rozohněla se lékařka a pokračovala. To je stejný princip, jako když kdysi přišel profesor Švejcar a řekl, že kojení není moderní. Matky, nekojte, máme tady Sunar. Nikdo nevěděl, že jej uplatila tehdejší švýcarská firma, dodneška známá jako Nestlé. Pan profesor si postavil vilu na Hanspaulce a na stará kolena, když mu bylo kolem 80 let a chodil do Thomayerovy nemocnice, to jsou 80. a 90. léta, tak tam chodil a plakal a snažil se vystupovat ve prospěch kojení, ale on nám vnutil ten Sunar. A tady je to samé s virem, to je opatření o lidské hlouposti. Nenechte si to vsugerovat. Moje pacientka říkala, že chce maminku z domova seniorů za každou cenu domů. Když ji půl roku neviděli, ale nedokázala zajistit, aby ji propustili. Že ji tedy snad unesou. To jsou naprosto neuvěřitelné věci, které se díky covidu děly. Není přece možné, aby rodička měla na ústech roušku. A to si tam do nich někteří lidé ještě dávají nějaké stříbro a dusí se ve vlastním kysličníku uhličitým, uhelnatým metanolem. Chirurg, když má roušku, tak stojí a něco pyžlá. My máme roušku, jdeme do práce, do schodů, mluvíme. To je přece něco tak nefyziologického, konstatovala lékařka. Podtitulek Alfa a Omega, to je imunita. Dotaz dalšího muže ve středních letech byl obšírnější. Podceňuje se imunita, vyvolává se strach, žijeme v biopoli a stále vysíláme informace plné strachu. Máme takový svět, jaký chceme mít. Je třeba, abychom se transformovali a pozitivně se zaměřili na své zdraví přes imunitu. Protože virus je velice inteligentní jednotka, je to jediná inteligence v tomto chaosu. Prohlášení politiků, že mají virus pod kontrolou, je legrační. Pravda je, že virus má pod kontrolou nás, a to dobře. Co je chytřejší než virus? Naše imunita. To je nejchytřejší nad vším, co na Zemi je. Nemluvím o našem mozku, ten je mnohem zaostalejší. Ta naše vnitřní inteligence je super chytrá. Virus může lehce vyfakovat, řečnil dotazující za smíchu a přitakávání přítomných. Imunita je dobrá, když dobře žijeme. My tady na západě neumíme zdravě žít, neumíme jíst, nemáme představu o tom, co je zdravé. Zdravé jídlo. Podívejte se do nemocnic, co se tam jí. Neumíme dýchat a neumíme spoustu věcí, co umějí divoši. Špatně myslíme. Tím pádem naše imunita skomírá. Kdybychom si pěstovali imunitu, tak se nemusíme bát žádné nemoci. Nemusíme řešit názvy virů a budeme zdravě a šťastně žít v naprosté jistotě, že naše imunita nás ochrání a nemusíme se ani očkovat. Ukončil své expozé tazatel za potlesku auditoria. Skovajsová odpověděla, pane doktore, je to tak, my ke zdravému způsobu života přistoupíme, až když nám teče do bot. Mělo by se začít mluvit o imunitě, jestliže z toho chceme vyjít vítězně. Žaludík na to konstatoval, tenhle virus je slaboučký, známe ostřejší viry. I ti imunosupremovaní pacienti mají pořád ještě nějakou imunitu. Podtitulek Odporná dezinfekce aneb je někdo vůbec nemocný na covid? Následoval dotaz ženy logopedky. Sobě můžeme lhát, ale imunitě ne. Když byl vyhlášen mimořádný stav, i já jsem měla strach. Ale jak jsem to pozorovala déle, všechno jsem vydezinfikovala, umyla okna, pořád jsem je měla otevřená. Za tu dobu jsem se nesetkala s nikým, kdo by byl nemocný.
jen mě bylo oznámeno, že někde někdo měl nějaké chřipky nebo měl zvýšenou teplotu, konstatovala žena. Nakoupila jsem si dezinfekční prostředky, ale teď už je nepoužívám, protože vím, co všechno způsobují. Co způsobují vakcíny, by si měli uvědomit rodiče, kteří přijdou k lékaři. Viděla jsem vystoupení pana Babiše a pana Primuly. Pan Babiš říkal, že tady mezi námi virus bude, ale do té doby, dokud nebude vakcína, a pak už tady nebude, parodovala premiéra za smíchu přítomných. A pan Primula se tam zmiňuje o vakcíně, protože jsem se mohla dostat k informacím, i co říká pan Dušek, tak co bude, až tu virus nebude. Žaloudík ji svým způsobem uklidnil. Věřte tomu, že virus tady s námi bude, i kdyby se nějak přetvořil. Naši politici se v tom vyznají. Pan premiér všechno, co myslí jako to nejlepší, není to nejlepší, ale je to pro jiné nejlepší. Pan profesor Primula je ve svém životě velice dobrým šachistou. Já mohu předjímat jeho budoucí tah, ale už má promyšleny další. Podtitulek: Netěšme se na vakcinaci. Skovajsová na to, je velice těžké vytvořit vakcínu pro virus, který má v tuto chvíli po celém světě 30 podob. To bude na každou jedna vakcína. Normální viry jsou přírodní, ale tenhle koronavirus je laboratorní. Co vytvoří příroda, to se rozpadá, oběhne to zeměkouli. Určitě znáte alespoň jeden příklad ze svého okolí, kdy po očkování byly strašlivé reakce. Bylo to horší než při normálním onemocnění. Varovala přítomné. Senátoru Žaloudíkovi pak patřilo závěrečné slovo. Dříve vakcíny na tuberkulózu a další, to bylo jiné. Ty bakterie podpořily imunitu. Dnes se dělají jinak, je to umělé. Když už na to máte nějaká ta licenci. A je to o tom, co tam všechno je. Jedna věc je vakcína a pak to další. Teď tady mám článek, nebudu ho číst celý, o tom, že akademici řekli, nedodržení masky je duševní porucha, sociopatie, neboli nebudete-li nosit roušku, jste sociopatem. Univerzitní psychologové v Brazílii provedli studii, která profilovala ty, kteří nejsou v souladu se vztahem k nošení pleťových masek a praktikování sociální vzdálenosti. Ti kreténi, kteří odolávají jít spolu s mandáty pro vyšší dobro. Aha, tak to je strojový překlad, jak se tady na to dívám. Nicméně ten vzkaz je jasný, a sice pokud by to šlo, ten vývoj směrem NVO, tak za chvíli kdokoliv, kdo by odmítal nosit roušku, tak bude onálepkován jako psychopat. No a co by mohlo následovat dál, to si asi dovedeme všichni představit. Mimochodem v tom minulém článku pan profesor Žaloudík řekl jednu velkou pravdu a asi nám zatrnulo a vzpomněli jsme si na 1984 George Orwella, když hovořil o tom, že nakonec budou děti udávat své rodiče a příbuzné za to, že nenosí roušky. Takže tímto směrem máme nakročeno. Jsou to procesy, které hrají do noty novému světovému řádu. Nicméně jsou zde i procesy mnohem radostnější, které tuto cestu bourají, a vůbec celý koncept NVO. Za prvé jsou to léky, které má nejen Ruská federace, ale také Kuba, Japonsko a další státy. Především pak se jedná o vakcínu, kterou vyvinula Ruská federace a která je na úplně jiné bázi, než jsou ty vakcíny západní.
A navíc, vážení přátelé, ze Sputniku z 27. srpna jsme se dozvěděli, že v Rusku vyvinuli přístroj, který dokáže ve vzduchu objevit COVID-19. Krasnogorský závod SA z Vereva na fóru Armáda 2020 prezentoval první ruský přístroj na objevení virů ve vzduchu, včetně COVID-19, sdělil v rozhovoru pro Sputnik generální ředitel podniku Alexandr Novikov. Lékařský biologický přístroj Detektor Bio podle něj dokáže zjistit přítomnost nejen virů, ale také bakterií a toxinů. Je to společný elaborát s Ústavem epidemiologického a mikrobiologického výzkumu Nikolaje Gamaleji Ministerstva zdravotnictví Ruské federace. S pomocí tohoto přístroje probíhá automatický rozbor vzorku vzduchu 10 až 30 minut v závislosti na koncentraci patogenů a jiných faktorů, sdělil Novikov. Státní zkoušky přístroje byly ukončeny v červnu, připravuje se jeho certifikace, proto se zatím nemluví o objednávkách. Jsme na to ale maximálně připraveni a bude-li potřeba, vyrobíme tolik, kolik si bude zákazník přát. Důležité je, že tento přístroj dokáže reagovat na různé patogeny ve vzduchu, proto se dá použít jak v civilních účelech, tak pro zajištění biologické bezpečnosti, poznamenal generální ředitel podniku. Mluvčí holdingu Schwabe vysvětlil Sputniku, že Detektor Bio je jedinečný ruský elaborát, který nemá obdoby na domácím trhu. Schwabe hraje v rámci technologického partnerství Rostěchu a ruského ministerstva zdravotnictví úlohu integračního střediska, které se věnuje průmyslové výrobě prostředků zajištění biologické bezpečnosti z laboratoří předních vědeckých organizací a zkušebních vzorků výrobků vyvinutých spolu s drobným a středním biznesem. Detektor Bio dokáže naprosto automaticky objevit v ovzduší současně na 86 původců infekčních chorob, jak virových, tak bakteriálních a také toxinů. Rozbor se koná dvěma nezávislými způsoby, polymerační řetězovou reakcí v reálném čase a imunofluorescencí. Přístroj je určen k zajištění bezpečnosti na frekventovaných místech, během veřejných akcí, na objektech infrastruktury, v metru, na letištích, na železničních nádražích a přestupních stanicích. Tak vážení přátelé, myslím, že to je obrovská bomba nebo molotovův koktejl nebo cokoliv chcete, hozená do celé té koncepce s covidem. Ale to není ještě všechno. Včera na hlavních zprávách jsme se dozvěděli, že nejprve přečtu titulek článku. Biskupové Austrálie a Velké Británie kritizují koronavakcínu firmy AstraZeneca, která využívá buněk orgánů uměle potracených dětí. Přesně tuto vakcínu zakoupí i Slovensko. K etickým otázkám v souvislosti s vakcínami proti COVID-19 se vyjádřili katoličtí biskupové Austrálie a Velké Británie. Jsou rozhodnými zastánci očkování, ale doporučují takové vakcíny, které nebudou morálně kontroverzní. Reagují tak na obavy ve svědomí v souvislosti s informací, že při vývoji některých očkovacích látek byly využité buňky z uměle potracených lidských plodů. Dál ten článek číst nebudu. Samo o sobě to zjištění, z čeho jsou ty vakcíny vyráběny, je hrůzné. Ale na druhou stranu, tato informace nám dává možnost říci, že z etických důvodů v žádném případě vakcínu nemůžeme přijmout. A myslím si, že je to další mina kladená
nebo položená na cestě proti vakcinaci. Takže jak vidíte, na tomto příkladě svět nejde pouze tím jedním směrem do pekla k NVO, ale jsou tady procesy, které mají zcela opačný směr, a tedy vůbec nic není rozhodnuto, naopak všichni můžeme svou činností přispět k tomu, aby co nejrychleji bylo to zlo, takhle zjednodušeně to pojmenuji, zlikvidováno. Ještě před 4-5 lety se zdálo, že vůbec žádný odpor proti plánům globálního prediktora neexistuje a ani není možný, protože už skoro všechno ty takzvané elity zachvátily a podívejme se dnes. Jsou tady naprosto jasné dva proudy, dva směry, dvě tendence, takže zachovejme optimistickou mysl a pracujme na tom, abychom se těch zrůdných elit a jejich plánů především co nejdříve zbavili. Ale o tom, že tito lidé mají stále velkou moc a také velikánskou setrvačnost, takže ty plány, které byly spuštěny, stále běží a bude nutné vyvinout sílu k tomu, aby byly zastaveny. Jeden z nich je tento a je to opravdu otřesné. Na webu Česká věc 29. srpna vyšla tato zpráva. Němečtí zelení požadují možnost potratu i těsně před porodem. Přejetá žába jim vadí, zavražděné dítě ne. Politici německé strany zelených požadují zrušení paragrafu 218, který zakazuje potrat po 12. týdnu. Podle nich by mělo být legální potratit dítě i těsně před porodem. Podle zelených je prý ženským právem nechat usmrtit své nenarozené dítě po celou dobu těhotenství. Plod se v děloze ženy vyvíjí 40 týdnů a od cirka 32. týdne má již vyvinuté skoro všechny orgány a jedná se již o skutečně malé dítě. Lidskou bytostí je ale plod již od početí. Zelení se zastávají kde koho, stromů, brouků, žab, myší, sexuálních deviantů, uprchlíků a tak dále, ale lidský plod, dítě, je nijak nedojímá. Ono to není žádné překvapení. Jejich vedení všude po světě je tvořeno vesměs perverzními devianty, často LGBT plus pedofilové a slouhy globalistických pánů, kteří sami mají velmi perverzní sklony a pochybnou morálku. Článek napsal Milan v Německu. V Americe dokonce mají v některých státech, myslím, zákony, nebo rozhodně se o tom psalo poměrně dost, asi před 2 lety, pamatuji si ten článek z hlavních zpráv, tak myslím, že tam dokonce někde uzákonili, že žena může v uvozovkách potratit dítě až do porodu a dokonce myslím, že tam tehdy bylo napsáno, že i těsně po porodu, zkrátka dobře po narození, to dítě může být považováno za potracené, pokud se tak matka rozhodne. To jsou plány nejvyšší možné úrovně zrůdnosti, pro kterou nemáme ani pojmenování. Tyto plány nevyjdou, nesmějí vyjít. A dnes už naštěstí je naděje, že lidé, pokud budou věnovat pozornost tomu, co se děje a pokud budou podporovat ty procesy, které směřují proti těmto plánům, takže všichni dohromady dosáhneme toho cíle, aby všechny tyto odpornosti a zrůdnosti byly zakázány, zapovězeny na věčné časy a ti, kteří je vymýšlejí a chtějí je prosadit tak, aby byli nejen odstaveni od moci, ale aby byli dokonce i souzeni, protože toto skutečně přesahuje všechny meze lidskosti,
nebo jakéhokoliv jenom nepatrného cítění. Tak si dáme zase jednu dobrou zprávu a ta je odkud odjinud, z Ruska samozřejmě a také ze Sputniku, blíže k tělu. Nová ruská technologie vám umožní nabíjet zařízení vlastním teplem. Nový typ termočlánků, které mění teplo na energii, vytvořili pracovníci Národní výzkumné technologické univerzity MISIS. Uvádí se, že to umožní vytvořit baterie pro přenosnou elektroniku, které budou nabíjeny teplem z okolního prostředí. Tak vážení přátelé, to by bylo skvělé, to by byla ohromná úspora elektrické energie, ohromné usnadnění práce s elektronikou, protože každému se asi občas stalo, že mu došly baterky a neměl kde se pořádně připojit a nabít si svůj přístroj. Čili opět, jak vidíme, zdaleka ne všechno jde jenom špatným směrem. A to, zdá se, platí i pro V4 nebo o V4. Dnes vyšel na Parlamentních listech velice zajímavý článek, který má titulek Útoky na Orbána. Východ je nad Západem, usmál se. Další útoky. A pak si vzal slovo Babiš. Já ten článek nebudu číst celý, ale je zde jasně patrné, že procesy související s přestavbou světa jsou stále v pohybu, že pokračují. A právě tady z toho článku je jasné, že V4 se zcela očividně profiluje jako centrum, které přebírá řízení v rámci Evropské unie. Takže ještě jednou, útoky na Orbána, východ je nad Západem, usmál se. Další útoky a pak si vzal slovo Babiš. Na strategickém fóru ve slovinském Bledu vystoupil v panelu státníků i český premiér Andrej Babiš. Na pódiu usedl vedle svého maďarského kolegy Viktora Orbána a s desítkou dalších hostů debatovali o tom, jak bude vypadat Evropa po Brexitu a covidové pandemii. Premiér Babiš se ve svém prvním příspěvku přimluvil, aby Chorvatsko, Rumunsko, Bulharsko a později také Srbsko, jejichž zástupci seděli na pódiu, byli přijaty do schengenského prostoru. Další téma, které zmínil, je diskuze o budoucnosti NATO, kterou by evropské členské země měly zahájit s těmi neevropskými, zejména tedy z USA. Měly by se řešit i obchodní dohody. V Evropě je podle něj příliš mnoho obchodních bariér mezi Evropskou unií a ostatními státy. Zmínil i období pandemie, kdy se ukázalo, že každý jede sám na sebe. Premiér nechápe, proč se odborníci na pandemii z Evropské unie nemohli na opatřeních domluvit mezi sebou a pak mohla být jednotná. Já jsem se tehdy ptal svého ministra zdravotnictví, co se proti pandemii dělá na úrovni EU a s odpovědí jsem nebyl spokojen, dodal Andrej Babiš. Potřebujeme akci, jsme moc pomalí, formuloval premiér v angličtině svou oblíbenou myšlenku. Podtitulek Orbán se bránil. Panel přinesl také přestřelku mezi italským levicovým premiérem Contem a jeho maďarským kolegou Viktorem Orbánem. Ital přes telemost vykládal, že současná krize je ideální šancí, jak vybudovat silnější unii, což se již v minulosti několikrát povedlo. Systém dohadování 27 členů je podle něj moc složitý a Evropská unie potřebuje silné politické ambice.
Mimo jiné také z Conteho vypadlo, že nacionalistické a protievropské slogany znesnadňují hledání řešení. Moderátor se obrátil na Orbána, protože tato poznámka byla zjevně mířena především na Maďarsko. Viktor Orbán zachoval ledový klid a úsměv. Naše maďarská demokracie je nejméně stejně kvalitní jako německá nebo italská, ujistil. Moderátor nadále předhazoval názory, že s Maďary je složitá domluva a pořád vytahují své antievropské slogany. Také si Orbán musel vyslechnout, že centralizuje moc a nenechává zaznít opozičním názorům. A tím vším prý staví Evropu před existenciální výzvy. Orbán namítal, že klíčové otázky, které se na jaře při pandemii ukázaly jako problematické, jsou již dnes pod vlivem Bruselu, nikoli v členských zemí. A tak dále, moderátor šel do Viktora Orbána a ten ho velmi zdatně odrážel, nebo tedy ty jeho útoky odrážel. Poté ještě Orbán zkazil úsměv řadě západoevropských politiků, když natvrdo řekl, že z hlediska vývoje nových technologií je Západ na sestupu, zatímco z východu jich přichází čím dál tím více. Takže pokud chcete moderní technologie, tak pocházejí často ze zemí, o kterých se říká, že jsou bezpečnostní riziko. Ale co máte dělat, když Evropa je totálně mimo? Ptal se řečnicky. Kromě toho zmínil také bezpečnostní a ekonomické výzvy, kterým podle něj Evropa musí čelit. Problém není v politických systémech členských států. Hlavní problém je, že ve všech třech hlavních otázkách globální soutěžení, ekonomika a bezpečnost nemá Evropská unie silnou společnou politiku, dodal maďarský premiér. Potom následovala přestřelka mimo jiné ohledně svobody slova a tady si přečteme, jak reagoval pan Morawiecki. Morawiecki se docela rozvášnil, hovořil o tom, že ve střední Evropě je dnes svoboda slova a svoboda shromažďování nesrovnatelná, nejen například s dnes tak sledovaným Běloruskem, ale rovněž větší než v Evropě západní. Všichni jsme viděli v televizi ty záběry z demonstrací v západní Evropě, jak je policisté brutálně rozháněli, zatímco u nás v Praze nebo v Budapešti se to odehrává v klidu, připomněl. A ještě dodal, že střední Evropa je na vzestupu a to asi mnohé znervózňuje. Víte, nás nemůžete nazývat totalitáři. Já osobně bojoval proti komunistické totalitě, připomněl Morawiecki a vysloužil si potlesk. Andrej Babiš se dostal ke slovu po delším čase a ačkoliv moderátor nabádal diskutující k rychlosti, řekl si o minutu navíc, neboť italský premiér přes telemost dostal času mnohem více. Čas potřeboval k tomu, aby debatu vrátil tam, kde má být. Podtitulek: Babiš se pustil do moderátora. Co víte o naší zemi? Proč věříte těm fake news? Téma diskuze bylo Evropa po Brexitu a covidu, připomněl moderátorovi. Když přikývl, namítl Babiš, že ne, já jsem sem nepřijel diskutovat o Visegrádské skupině, vládě práva, kroutil hlavou. A pak se pustil velmi ostře přímo do moderátora. Já nevím, kdo jste, ale vaše otázky jsou založeny na fake news z Guardianu a Spiegelu, na médiích píšících o skupině V4 tendenčně. Pak pokračoval, že o údajném porušování vlády práva ve visegrádských zemích se mluví pořád. Nedávno v Bruselu se o tom mluvilo 4 dny a 4 noci a on nechápe, proč se o tom musí mluvit pořád dále.
Co vy víte o České republice? Ptal se londýnského akademika. Pak se moderátorovi představil jako obchodník a krizový manažer, který vyhrál 6 volby za sebou a v měřitelných výsledcích je jeho politika úspěšná, ať jde o hospodářský růst, nezaměstnanost nebo o boj proti pandemii. Ostatním kolegům z Vyšegrádu se přitom daří podobně. A vy se nás tu budete pořád ptát na vládu práva? Prosím, nečtěte ty fake news, vyzval akademika Goenga. On sám prý má mnoho nápadů, jak Evropu posílit a myslí si, že neustále se točit kolem vlády práva k ničemu nevede. Moderátora zajímalo, jaké jsou tedy 3 hlavní Babišovy myšlenky pro Evropskou unii. Teď se tady dohadovali a nakonec z pana premiéra vypadlo, že Evropa především potřebuje strategii, rychlost a vyřešit základní problémy. Brexit, vztahy s Ruskem a Tureckem a obchodní deficit s Čínou. Vůbec nejdůležitější, ale podle něj je využít různosti Evropy. Třeba při jednání s USA mohou díky dobrým vztahům vypomoct Poláci, v jiných věcech zase jiné země. Takže procesy běží, V4 se začíná stále více profilovat jako rázná a akční skupina, schopná přebrat řízení. Teď je ale otázka, jakou roli v tom všem bude hrát Česká republika, protože, jak víte, několikrát už jsem o tom hovořila, v současné době je velmi nebezpečně ohrožena naše státnost a dokonce nám může hrozit i zánik, časem samozřejmě to by nebylo ze dne na den, jako národu, a to v důsledku všech možných událostí a procesů, které byly završeny především odstraněním pomníku, památníku maršála Koněva a následně postavením památníku Vlasovcům. No a s tím vším souvisí i husitský egregor, který je u nás stále velmi silným fenoménem a na který je už dlouhá léta veden útok, ale teď právě přednedávnem tento útok zesílil. A já vám k tomu přečtu analýzu, kterou napsal Přemek Horský a kterou zveřejnil na svém Facebooku. Ktož jsou boží bojovníci, aneb kdo pak nám tu čaruje? Psal jsem nedávno z teoretického hlediska o egregoriálně matričním řízení a dnes máme příležitost se na takové řízení podívat hezky na praktickém příkladě, jak se pracuje s egregory pomocí rituálů a v uvozovkách magie symbolů a čísel. Můžete si myslet, že je to všechno blbost, že magie nefunguje, že neexistuje nic jako v uvozovkách okultní znalosti, že je to jen šarlatánství na oblbnutí důvěřivých jedinců, v lepším případě jen taková hra pro romanticky laděné duše. Je to naprosto irelevantní. Faktem zůstává, že ačkoliv to ofiko nefunguje, tedy oficiálně nefunguje, různí jedinci po celá tisíciletí tyhle věci praktikují, a to i v dnešní osvícené době. Ona ta země se taky nepřestane točit, byť si budeme myslet, že je placatá. Jak jsem psal, egregor je formou informačního strukturního pole, v jazyku magie nazývaným astrál. Egregor je vytvářen skupinovými představami, myšlenkami, pocity, emocemi. Je tímto a rituály nabíjen a posilován. Egregor je také sám aktivní ve vztahu k jedinci napojenému na příslušný egregor. Může ovlivňovat myšlení, cítění a chování jedince. Vztah egregoru a jedince je vztah mezi obrazem kolektivního vědomí a individuálním vědomím.
Egregory jsou náboženské, politické, národní a tak dále a tak dále. Náš národ má dva silné egregory. Egregor svatého Václava a Husův egregor. Poslední roky bylo vidět posilování husického egregoru a tento egregor je pro jisté skupiny osinou v zadku. Proč? Aniž by to Hus nejspíše sám chtěl, stál na počátku husického hnutí a svou naukou útočil nejen na katolickou církev, ale na samotné základy davoelitářské společnosti. To jest společnosti, která je rozdělená v zásadě na dvě části, na ultratenkou skupinu mocných a bohatých, která ovládá obrovskou skupinu, obrovský počet všech ostatních lidí. To byla jenom moje poznámka a pokračujeme v článku. Aniž by to Hus nejspíše sám chtěl, stál na počátku husického hnutí a svou naukou útočil nejen na katolickou církev, ale na samotné základy davoelitářské společnosti. To je hození vidlí do samotného biblického projektu a tak byl potrestán. Nešlo o jednotlivé teologické niance v procesu s Janem Husem, ale v základu šlo o jeho tvrzení, že legitimita jakéhokoliv řídícího kádru je neodlučitelně spojena s jeho mravní a etickou úrovní. To je dost odvážné i na dnešní dobu. Krátce například nemravný papež již nemá nárok na papežský stolec, říkal Hus. Husický egregor je dodnes velmi silný a ve vlastenecké frontě může silně působit. A co se dělá, když nějaký nežádoucí proces nemůžete zastavit? Správně, postavit se do jeho čela a zkazit a pokřivit nežádoucí egregor a jeho energii využít pro své cíle. A tak se zrodil Blanický manifest. Abychom si dobře rozuměli, tohle není nějaké odsuzování konkrétních osob či některých vlasteneckých proudů. Mnozí to myslí dobře a upřímně. Problém je v tom, že dějiny lidstva jsou plné těch, co to mysleli dobře a dopadlo to pěkně, špatně. Dochází k tomu tehdy, když daní jedinci z neznalosti a nechápání daného procesu slouží jako loutky v rukou jiných, jejichž zájmy neodpovídají zájmům dobrých lidí s dobrými úmysly. Znalost je moc a síla, by se to dalo i přeložit, to řekl Francis Bacon. Jak probíhá taková zneužívačka? Podle tří kroků. Za prvé nabíjení egregoru, za druhé transformace či posun v informační a algoritmické náplni egregoru, zejména zadání pokřiveného algoritmu do matrice egregoru, za třetí využití energie, její svedení k procesu, který chci prosadit, jako vyjmutí baterky z původní informy a vložení do jiné. Nejdříve se prosím seznamte s těmito zprávami. Tak jdeme na to, jenom počkám, až se mi to tu objeví. 7. července letošního roku na Parlamentních listech vyšla tato zpráva. Dan Landa, kdo bude držet hubu, nebude mít svobodu. Tohle to je střed Evropy. Kdo bude držet hubu, nebude mít svobodu, zaznělo včera na pražském Vyšehradě od zpěváka Daniela Landy. Představil tam spolu s Lufanánkem Hagenem svou petici Blanický manifest. Požadují, aby parlament a senát nepodléhal v uvozovkách globálním hysteriím, ale řešil skutečné problémy a aby skončilo omezování svobody.
Včera, tedy 6. července, na pražském Vyšehradu proběhlo setkání se zpěvákem Danielem Landou. Ten na místě představil svou petici Blanický manifest za svobodu, v níž se vymezuje proti zbrklým, nepromyšleným a neodborným příkazům a zákazům z pera úředníků a proti mizení svobody a jejímu nahrazení kontrolou. Jako rovnoprávní občané této země, zároveň daňoví poplatníci a jako obyvatelé Evropy cítíme a vnímáme, že jsme hrdými nositeli nikoliv jen daňových povinností, ale i stovky let budovaných a krví vykoupených práv jednotlivce, žijícího uprostřed starého kontinentu, a budeme si zatím stát. Nejsme ovce ve stádu, ale svobodní spolutvůrci našeho státu, píše se v petici spolu s požadavkem, aby už nebylo omezováno právo na shromažďování. Je na čase, aby volení zástupci začali řešit důležité věci a přestali podléhat globálním hysteriím, smysluplných úkolů, které ovlivní život především našich potomků, je celá řada, preventivní opatření proti suchu a tak dále. Jsou to občané, kdo vytváří hodnoty a rozvíjí společnost. Na to upozorňuje Landa a také například Jana Husa a husitského hnutí, které podle Landy dokazuje, kam až může nespokojenost s poměry dojít. Člověk se liší od ostatních forem života na této planetě právě svou nevypočitatelností. Nevypočitatelností v pravém slova smyslu, o níž se inženýři lidských duší nesčetněkrát v historii přesvědčili, říká zpěvák a dodává. A za víru ve svobodu se možná budeme muset porvat jako naši předkové pod vedením hejtmana Jana Žižky z Trocnova. A tak dál, ono je to poměrně dlouhé, tak já přečtu ještě závěr. Dodal, že není rád, že se do něčeho takového pouští, protože má ještě v uvozovkách popálenou prdel z projektu Žito. Do ničeho se nehrnu, jenom bohužel doba nazrává, když se dívám do zahraničí, tak doba nazrává. A tak dále. Myslím, že z tohoto článku nám to stačí. Kdo máte zájem, tak si jej najděte na Parlamentních listech. No a druhý článek, a teď se podržte, přátelé, husitský chorál, ktož jsou boží bojovníci, nahrají na 6 kontinentech. Článek vyšel také 7. července 2020, stejně jako článek předchozí. Když zazní známá melodie písně Ktož jsou boží bojovníci, nejeden člověk si ji hned také začne zpívat, nebo alespoň broukat, je neodmyslitelně spojená s husity, a tedy i městem Tábor, které ji u příležitosti letošních 600 let od svého založení znovu oživuje, a to docela unikátním způsobem. Prostřednictvím americké akademie Berklee College of Music v Bostonu vytvoří k výročí města novou orchestrální a pěveckou aranži chorálu Ktož jsou boží bojovníci, kterou nahraje 60 muzikantů a zpěváků ze 6 kontinentů za asistence 6 významných jmen hudebního světa. Poprvé naplno zazní v září při 29. ročníku táborských setkání. Iniciátorem projektu je Miroslav Váňa, táborský rodák, který na Bostonské akademii už 20 let působí například jako hudební producent. Loni jsme se spolu na toto téma začali bavit a nyní už se proměňuje ve skutečnost, uvedl starosta města Štěpán Pavlík. Podtitulek: Patrony jsou držitelé Grammy. No to je opravdu něco. Patrony akce bude 6 významných osobností hudebního průmyslu, například mnohonásobní držitelé Grammy Awards, mezi nimi Ole Romo, jenž spolupracoval s Lady Gaga či Eltonem Johnem. Podle starosty je cílem nahrát dobovou píseň Ktož jsou boží bojovníci v duchu současné hudby
aby však respektovala historickou hodnotu skladby. Dál to číst nebudu, ale jak byla nedávno přepracována naše národní státní hymna Kde domov můj, to všichni víme, co to bylo za paskvil. A tady bude zřejmě úmysl či záměr stejný. Ale teď se vrátíme ke komentáři či analýze Přemka Horského. Tyto dvě zprávy vyšly synchronně ve stejný den, 7.7.2020, tedy pochopitelně v uvozovkách nezávisle na sobě a nijak spolu nesouvisí. Nebo souvisí? O co šlo na té akci na Vyšehradě? Populární zpěvák se sklony k mysticismu za účasti dalších osobností spojovaných s patriotickou scénou Petr Hampl, Václav Klaus a tak dále, zde představil Blanický manifest, jehož obsah si můžete přečíst. Patronem akce má být údajně Karel Janeček. No a tady by měl každý zbystřit a pozorně a opatrně to zhodnotit, když se jedná o tuto zajímavou figurku. Akce na Vyšehradě má všechny atributy magického rituálu pro nabíjení egregoru. Podívejte se na facebookový profil Daniela Landy a fotky z Vyšehradu. Nechybělo ani nabíjení manifestu u sochy Svantovíta. V závorce řádná příprava, rekvizity, dobové kulisy, spojení účastníků jednou myšlenkou a tak dále. Zatím nic proti ničemu. Obě zprávy vyšly 7.7. Sedmička číslo biblického projektu Hus versus biblický projekt. A teď ta zpráva o husitském chorálu. Předně je třeba si uvědomit, že husitský chorál, jeho zpěv, je jedním z nejsilnějších prostředků nabíjení husitského egregoru. A není to prostý chorál. Ve své době pouhý zpěv tohoto chorálu obrátil na zběsilý úprk křižáckou výpravu. Tak v té zprávě se dočítáme, že péčí americké akademie Berklee College of Music v Bostonu vytvoří k výročí města novou orchestrální a pěveckou aranži chorálu Ktož jsou boží bojovníci. U příležitosti 60. výročí založení města Tábor skladbu nahraje 60 muzikantů a zpěváků ze 6 kontinentů. Ten článek snad diktoval Karel Janeček, ne? Čili 60 muzikantů ze 6 kontinentů, to jest 666. To mě snad někdo tahá za fusekli, řeknete si. Jdeme dál. Chorál poprvé zazní 29. září. 2 a 9 rovná se 11, takže číslo globalistů. U Blanického manifestu se můžete dočíst. Blanický manifest můžete podepsat až do 11.9.2020, zase 11. Kdy bude sběr podpisů ukončen? Pecka datum, co? Volba čistě náhodná. No a tak přichází ten třetí popsaný krok, citace z článku. Výsledkem bude zcela nová verze, taková moderní adaptace. Jinými slovy, pořádně to zkazíme a nahrajeme jinou informační formou a algoritmem. Jelikož se mýlí i ministři, mýlit se můžu i já, když tvrdím, že tady jde o pokus podřídit algoritmikou magií čísel Husův egregor biblickému projektu, jehož jsou autory globální elity. A sponzorem tohoto pořadu je zednář psychotrockista, to je Karel Janeček. Tož tak to chodí. PS. Na závěr manifestu stojí. Člověk se liší od ostatních forem života na této planetě právě svou nevypočitatelností. Nevypočitatelností v pravém slova smyslu, o níž se inženýři lidských duší nesčetněkrát v historii přesvědčili. Vážně? Ptá se Přemek. Naopak,
O vypočitatelnosti davu se inženýři lidských duší nesčetněkrát v historii přesvědčili, jen je nám ze všech stran předkládáno, že loutkař není, že je to jen jakási bájná postavička na strašení malých dětí. Vždyť se všichni řídíme sami, že jo? Tak vážení přátelé, toto byl dozajista článek k zamyšlení. Určitě jste dumali nad tím Blanickým manifestem, co je to zač a co a jak s tím a jak se k tomu máte postavit, tak tady máte inspiraci, pokud byste si chtěli všechny ty texty přečíst, protože máte raději čtené slovo, tak to najdete na Facebooku, když si tam dáte do hledáčku Přemek Horský a pojedete kousek, tak na tento článek narazíte. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji krásný večer a těším se s vámi naslyšenou ještě po 21. hodině po bleskových zprávách. Pěkný večer.